to šlo. Čekal jsem, to bude těch horší. Dočasně uklizeno. Tamhle dokonce ještě jedno. Předpokládal jsem, že to bylo na těch kolejnicích, co už tady teda nejsou. Tam jsou nějaký háky. A vyvážel se tím buď hnůj, nebo se přiváželo krmivo pro krávy. Pravděpodobně. To je tam na druhé straně páčka, kterou se dá asi povolovat, aby se ho mohlo hejbat. Vykám pět. Tady. A jináč vás vítám u tohle videa. Řekl jsem to nebo ne? Ty vole. Skoro měsíci nějaký video točím. Chud mám ještě několik přetočených, teď jsem 2-3 týdny žádný nevydal. Trochu se mi nechtělo stříhat. Ale už s tím tady musím pohnout. Tošičku. Teď jsem sem teda... Chci otočit display, ať vidím, co točím, že jo? No, už tam byl vidět asi. Teď jsem sem teda většinou v týdnu jezdil sekat. Trochu. Elektrickým křoviňákem, takže to skoro nešlo. Už tady mám někoho domluvenýho, kdo mi to poseče, takže už na to kašlu. A mám zase čas něco dělat tady. To bylo strašný. Takže jdeme pokračovat. Asi určitě tady nahoře. Samý si to vybrat cihly. A budeme mít trochu skoro hotový. Pak se musím půjčit paleťák, až ty palety se někam s nima pohnul a bude tam krásný prostor. Na vomítku pro zatím kašlu. Minule jsem jenom objevoval ty praskliny, jak vypadají, co to. Když už mám tady vyhlídnutý to kladivo. Elektrický. Na odsekávání tady vomítky. Což tím kladivem a šrobovákem to vůbec nejde. Tak. Shadows in the neon light.
půjdu pokrásně tahat ty cihly ven. Dobře, až tak krásně než vidím, že sem vlastně vede to kovový zábradlí pletivo. A minimálně tenhle bordel půjde uklidit a případně provizorně využít tenhle ten prostor, který je tady vlastně zbytečně skoro. Jak to tady není vybouraný. Jo, krásně tady ta... Typoval jsem to na nějakou klec, takže tady to vypadá, i že by se na toto mohlo níst. Tady jeden člověk, tam druhý člověk, do toho něco zavřít. Trochu to přihnilo k těm dveřím. Jak tady krásně ta cestička, kudy teče hodně sem. Takže tady je taková nějaká záhadná houba. Na tom taky. Ňamka. Máme klec, fajn. Možná nějaký tele nebo něco to bylo. Krávu to asi nec, co? Takovou zakrslou. Tady ta vomítka jde skoro sama, ale jako... Na to bych nepotřeboval ani to kladivo, ale tamhle... To je šílenost. Doufám, že se nebudou rozpadat ty cihly pod tím, to by bylo blbý. Aspoň pojedu přehovnátit vomítka. A možná i ty cihly. Mám křeslo? Jo, mám křeslo. Ono je v celku. Můžu vidět to. Krásná židlička. Jupí. To je fajn. Fajn. Dobré. Ještě jestli se nerozpadne, až se nesu. Jak tohle mohl někdo chtít vyhodit? Normálně by se v tom dalo vyspat. To je fajn. Kdybych věděl, že je v celku jako vytáhnu už dávno. No, dědo. Tohle mi zlepšilo. Já se s váma loučím, tohle bude pro tohle video všechno. A zatím čus.